formy podpory politických stran nebo odborů. Pokojný, ale nekompromisní projev rozporčený občanům. Španělé cizíci v zahranici vyjadřují nespokojenost se současným politickým děním ve Španělsku a považují za svůj povinnost podpořit manifestace probíhající v současné době po celé zemi. Momentální situace se však netýká jenom Španělska, ale i další zemí, včetně Česká republika. Proto zveme obyvatele České republiky, aby se přidali k našim požadavkům a vyjádřili tím svou nespokojenost s korupcí v politice, která nás dovedla až k ekonomické krizi, jejímiž důsledky trpí běžní lidé a ne skuteční viníci. Co tak rozněvalo Španěly? Světovou hospodářskou krizi odnesou obyčejné lidi. Zatímco stát zahrnuje banky a bankéře, kteří ji způsobili. Veškerá opatrní proti krizi směrují k prospěchu trhu a ekonomiky nikdy občana. Absurdní volební systém a ekonomická podpora za interes ovaných finančních koncernů umožňují, aby se u moci střídali už 30 let ty samé politické strany. Míra korupce těchto stran je naprosto nepřijatelná. Stále se dokonce jakousi jistou děti, kdo má být korumpovaných politiků na kandidátkách. Vládních tématech se jejich postoj neliší a tudíž nejsou výhodnými zástupci nejurgentnějších potřeb a starosti současné společnosti. Nejsme proti systému, systém je proti člověku. Oni nás nezastupují, nejsme složí v rukou politiků a bankéřů, vyžadujeme skutečnou demokracii. Tak, teďka to by bylo super, jestli začínáme křít a zpívat a všichni společně a asi za půl hodinky nebo hodinu, jak chcete, můžeme dělat zhromaždění a začínat si organizovat tady v Brně. Co jsme dělali v Praze je vytvořit komise, aby nebyly jenom 3-4 lidi, kteří pracují. A máme, jak víte, Google, jako mail, máme Facebook a tam se můžete tam napsat nebo nějak to říct a můžete začínat už pracovat, spolupracovat se všichni, kteří tady jsou v Čechách. Tak já jsem ráda, že jste tady, děkujeme moc a doufáme, že to bude pokračovat a nevím, jestli víte, ale 19. června bude velká demonstrace v Praze a taky je připravena světová demonstrace 15. října. Tak to by bylo úžasné, jestli v Brně taky pokračujeme pracovat aspoň až do října a něco velkého organizujeme. A tak můžete už zpívat. To hnutí, trošku je tady nouze o ten program, takže jestli máte někdo chuť něco říct.